Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na nůž Noctem od společnosti Hydra Knives. Jdeme na to. Co bychom si na úvod o této společnosti a o jejich nožích mohli říct? Velice v rychlosti. Jedná se o španělskou společnost, která není na trhu tak dlouho. Můžete ji najít u nás na stránkách, máme tam poměrně dost nožů, asi 12-13 modelů. Ty nože jsou dělané maličko jinak, než je standardně, na co jsme zvyklí. Mají takový pěkný povrchovky a tak dál, podívejte se na ně, určitě to stojí za to. Co se mi líbí, tak k tomu noži, kromě toho, že samozřejmě dostanete samotný nůž, tak máte možnost i pěkného unboxingu, který schovává mnoho různých nášivek a tak dále, což je super. Určitě vám sem nějaký prostřihový záběry, abyste to viděli. Začneme u pouzdra, jelikož pouzdro je pochopitelně velmi důležitý, jakým způsobem to funguje a tak dále. Kydex v kombinaci s nylonem, s takovým pěkným závěsem. Ten nylon je opravdu tuhej, takže se vám nebude nikde lámat, což je super. Zároveň ten závěs je trošku pohyblivý, takže to s vámi bude trošku fungovat. Líbí se mi, že tady máme adaptační šroub, je to takováhle malá věcička, kterou vy si můžete posunout nahoru a dolů. Podle toho to potom určuje, jak moc to bude ten nůž samotný svírat. To můžete použít například, když budete procházet někde v lese nebo ve městě, potřebujete si to trošku utáhnout, abyste se nemuseli bát, že vám to někdo vytáhne. Takže za mě tohle je dobrý řešení, co vlastně přidat na to pouzdro a udělat to trošku líp. Ve spodní části potom odtokový kanál a ten závěs jako takový si můžeme klidně přehodit na druhou stranu, takže praváci i leváci úplně v pohodě to můžete užívat a nemusíte se bát, že by vás to nějakým způsobem limitovalo. Tak, nůž konkrétně sám za sebe jako takový. Co bych chtěl říct hnedka na úvod, než se dostaneme k nějakým základním věcem, je ten tvar. Musím se přiznat, že standardní tvary tak nějak už mám v hlavě, ale tohle z toho jsem viděl poprvé. Jedná se o takzvaný nezmuk. Je to nůž, který má sloužit především pro lovectví, bushcraft a kombinaci z těch dvou disciplín, což je samozřejmě velmi těžký. Nicméně, díky tomu bříšku vypoulenému dole, je to nůž především pro lovectví, ale samozřejmě i na nějaký bushcraft se dá používat. Nahoře máme potom ten výbrus, který je na fire steel, abyste si mohli křesnout, rozdělat si oheň, takže opravdu ten nůž za mě i s těma broubkama, tady takhle jemnýma nahoře, abyste si tam mohli zapřít ten palec, potom podporuje to, abyste mohli právě stahovat zvěř, pracovat s tím masem, jelikož je to opravdu udělané tak, aby se to stenčovalo, tak samozřejmě zase to prořezávání tím masem s tím bude fungovat úplně jinak, ale to by nejlíp posoudil nějaký lovec, to já bohužel nejsem, takže jenom jsem vám tady chtěl předat takový základní informace. Tak, co se týče parametrů z toho nože. Celková délka je 26 cm, 13 cm má rukojeť, 13 cm má čepel jako taková, 440 gramů je hmotnost, 5,2 tloušťka té čepele v tom nejtlustším místě, takže tady pěkně nahoře na páteři. Máme výšku toho nože 35 mm a cena je 4990 Kč, což samozřejmě není málo, ale myslím si, že takovýhle nůž si zaslouží i dobrý ohodnocení, jelikož samozřejmě ty materiály tomu odpovídají, ale k tomu se dostaneme za chviličku. Řekli jsme si tedy takový úvod o tom noži, takový průvod tím vlastně, co se s ním dá dělat. Pojďme se podívat na jednotlivé části, abychom to tady dokázali ještě maličko líp pochopit. Tak, čepel jako taková, jak jsem říkal, délka 13 cm, máme takovýhle krásný, asi nejspíš bronze powder coating, není to black powder coating, je to bronzový, opravdu to působí velmi hezky, potom konkrétně i třeba s tím pouzdrem, který je udělaný v kojotí barvě, za mě moc pěkně vymyšlený. Samozřejmě nápis Hydra a tady ta malinká značka, která vám určuje vlastně ten fire steel a i to, že je to kalený trošku jinak. Tak, jak je to kalený? Je to D2, která samozřejmě pro ten bushcraft jako takovej se často používá a máme ji kalenou pomocí kryokalení. To kryokalení je úplně jednoduchý, nejdříve to zakalí standardně a následně to zakalí pomocí toho kryokalení, což znamená, že oni vlastně to začnou polévat nebo ponořovat do tekutého dusíku, který má minus 200 stupňů Celsia a díky tomu z toho dokážou vytáhnout ještě trošku víc, ještě trošku lepší vlastnosti té čepele, než kdyby to zakalili standardním způsobem. V tomto případě kaleno na 60 HRC, což si myslím, že je úplně super. Pojďme si říct nějaký další prvky. Už jsme si řekli, k čemu je vlastně to bříško, ten tvar, tak nějak k čemu nám slouží. Nahoře máme tady ten prostor pro křesání fire steelem, aby jsme k tomu nemuseli propůjčovat to ostří, tu čepel jako takovou. Zároveň
to máme pěkně takhle stažený, aby ten nůž měl co nejmenší, nejužší profil, což je za mě v tomhle případě v pořádku. Brusnej choil, jednosečná, jednoduchá čepel, fazeta jako taková. Nahoře potom ty vroubky, které vlastně slouží pro zapření toho palce. Takže za mě tady všechno proběhlo tak, jak má. Co se týče střenek, jak jsem říkal, rukojeť dlouhá 13 cm. Máme tady materiál G10, který je hezky tvarovaný, tak aby to v té ruce opravdu sedělo. A tady se samozřejmě musí počítat s tím, že když budete stahovat to zvíře, tak můžete mít ruce trošku od krve nebo nějakých jiných tekutin, takže to musí držet. Takže tady to máme trošku zrubčený, aby nám to zkrátka jen tak z té ruky se nevysmeklo. Tvarování je potom standardní, na malík nám zbývá vlastně ten poslední výřez, a pak se to začne rozšiřovat kvůli tomu, aby se nám to právě jen tak nevysmeklo. Máme tady bezpečnostní šrouby, které jsou zatvarované vlastně do té rukojeti. A co se týče úchopu, tak je úplně v pohodě na 4 prsty. Zároveň mi tady ještě zbyde trošku prostoru, takže pokud někdo má trošku větší ruce, tak úplně v pohodě se mu to tam vejde. To si myslím, že toho se vůbec nemusíte bát. Co do vyvážení toho nože, tak to máme prakticky vyvážený na ten first finger groove. Díky tomu máme vlastně polovinu hmotnosti prakticky v té ruce a bude se nám s tím nožem dobře operovat, dobře manipulovat, kdybychom ho chtěli použít na revers úplně bez problému. Na konci potom úderná plocha, průvlek na nějaký parakord, abyste si to mohli trošku na té ruce upevnit, když s tím budete chtít třeba naštípat nějaký dříví, aby vám to nevyskočilo z té ruky. No, nůž noktem, co si k němu říct takhle na závěr z toho videa. Co se týče zpracování, tak k tomu zkrátka tady v tuto chvíli, když jsem ten nůž ještě nezkoušel, nemám nic, hezky všechno zaoblený, nikde to není poškrábaný z výroby, zkrátka to zpracování je velmi, velmi dobrý. To tady vůbec není problém, co se týče využití, já jsem spíš člověk takových těch nožů, jako je například Open Field, anebo něčeho trošku víc taktičtějšího, takže tohle to třeba já osobně bych nevyužíval a znám takhle z hlavy spoustu lidí, kteří by určitě takovýhle nůž ocenili a moc rádi by se s ním pohráli. Nejspíš se dostaneme časem k tomu, že ho taky vyzkoušíme, a teď máme zrovna na testování Veritas, takže se můžete těšit na nějakou dlouhodobou recenzi. Přátelé, děkuji mu za vaši pozornost. Tohle, jak jsem říkal, je nůž noktem od společnosti Hydra, aka Topar Mi Shopu, odkaz dole v popisku, nahoře fíčku a někdy příště se na vás budu těšit. Ahoj.